Servus lidi, já vás vítám u hry Farmy Simulator 22 a hrajeme na mapě Kněžmost a jdeme si zasejet obilí. Takže už máme jaro, je březen a jdeme na to. Zatím jsme ještě nezačali, ale skončila zima, listopad skončil, prosinec taky, leden taky a jdeme si zasejet obilí. Zavolám si ještě jeden traktor a video by vyšlo když tak ve čtvrtek anebo v pátek z farmingu. Pak by se točilo další video s farmingu, takže se máte těšit. Já si mezi tím rozložím sečku. Ale, my jsme si to nenaplnili, počkej. No, takže jeden s traktorem. Zase se si no, potřebujeme. Ale jsme to vysypali. Bez osiva by to nešlo. Tak, osivo máme naplněný. Sedneme do traktoru. No, zatím nic sklízet na této mapě nebudem, protože nemám ještě zase ty ještě jedno pole.
Tak. Tady jste s tím traktorem obseju a pak pustím to pilota, co to tady seje sám. A zapřáhnu ještě jednoho traktora, teď to podobného se sečkou, takže aby nebyl sám. Koupíme si štědro sivou. Tady toho traktora si vememe. Počkej, mám to slumený. Na desítku, teď nevím vůbec. Na 20. A to dobrý. To stačí. Je to tady zlý. No prostě dneska budou svázet tady ty dvě mašiny. Osivo se kdykoliv doplní, o to se já nebojím. Zasejeme, počkáme červen. No, takže jeden pro osivu. Druhé traktor pracuje, tak to dobrý. Já si to zkrátím. Cestu si zkrátím.
Dneska se mě opravdu ale chce zapojovat, takže to na ovladaču zas. Ups. A ty mi nakládat. Tak, jeden s tím osivem na to pole.
Ja dúfam, že sa im to zase nevysype. To je hrozné. Zatáčky. OK, lidi. Tak jsme pustili tyto dvě mašiny. Sejou. Sejou nám obilí. A za chvilku na této mapě budou žně. Budou žně. No, tak si mi podadáme vrečky. Koupili jsme dvě vlčky pro tyto traktory a ještě prodáme nějaký traktory, který vůbec nebudu vůbec potřebovat. Vlastně nemusíme prodávat. Nechám si je. Prodáme on tu řezačku. Tohle prodám. A ještě prodám toto. Jinak to asi všechno.
co dýchám. Vole, kam to seješ, ty? Tady to byl zase ty kokos. A jo, to bude rychle. Zase tyto pole. No zase není tak zlý. Kdybych to sázal kuna menší sečko, kuna to budu sázat celou noc.
No. To děláme to tady. Přeskočíme čas. A bude. Se točím na červen. Aby se sklizeno už. To půjde narychlo, to bylo za chvilku, bude to pole zasetý. Takže to je dobrý, já jsem spal, že to bude horší.
Tak, a jeď si. Tak, nechám je pracovat. A co dělají? A tomu říkám práce. Věk dva klasy to jezdil na půl s velkým sečkama, sejo, obilí. Tak to má být. A ne kurňa zasévat kurňa jedno pole s malou sečkou. Jak to rychle océpá? Océpá. Práce za chvilku hotová, takže se pohodě. No, já to tady pro dnešek ukončuju. Uvidíme se u dalšího videa, co se bude sklízet v pole, takže se mějte a zatím nezapomeňte dát like, odběr, komentář, zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video, takže zatím zdarec.